Opět se mě dostalo ojedinělé příležitosti vás přivítat na místě, které se v našem vnímání, tedy vnímání Romů a Sintů, stalo symbolem rasové nenávisti k našemu národu. Když je v srpnu 1942 česká policie v souladu s přáním nacistů protektorátu zatýkala, řekli jim, ničeho se nebojte. Tato hrdá a tehdy na úrovni žijící skupina Romů a Sintů zmizela téměř z povědomí většiny. Já jsem se narodil rodičům, kteří oba byli v koncentračních táborech, včetně toho Laďského a potom Osvětím a další. Maminka část svého rodu dědečka a svý prvorozený dítě, mýho sourozence, ztratila v Letech. Její rodina ta se zachránila z celého svého rodu. Jediná, bylo to její obrovský trauma do konce jejího života. Potom jsem se postupně dozvídal takový ty podrobnosti, už neměla ty zábrany. Žasnul jsem nad některýma skutečnostma, kterým národ, jeho byla součástí, připravil. Čajori Romani. Zároveň v tom táboře teda celkem tím táborem prošlo minimálně 1300 lidí. Ti lidé tam žili v naprosto katastrofálních podmínkách. Za něž bylo odpovědné právě vedení toho tábora. Naprosto nedostatečná hygiena, která potom i způsobila to, že už na konci toho roku 1942 v tom táboře vypukla tyfová epidemie. Zároveň vedení toho tábora bylo odpovědné i za rozkrádání potravin, které do toho tábora byly přiděleny na výživu těch vězňů. Takže tam teda panovala absolutní podvýživa. Ten tábor byl zřízen jako přestupní tábor, tam ti lidi byli shromážděni proto, aby byli přesunuti do Osvětimi Březinky, kde měli být usmrceni.